Pavel Maslák postoupil do semifinále z druhého místa. Pavle, byl to asi větší boj, než jste očekával? Určitě byl to větší boj, než jsem si myslel, ale zavinil jsem si to sám. Špatně jsem se běhl a pak jsem dělal další chyby, takže to, že mi to stalo věc, za to můžu jenom já sám. Které konkrétní další chyby? Běžel jsem v obě zatáčky, v druhém kole ve druhý dráze, takže jsem si to prodloužil celou trať o 5-6 metrů a to je ve finiši hodně znát. Věřil jste, nebo věděl jste, že nakonec na to druhé místo budete mít? Samozřejmě, nevěděl jsem to určitě, ale na toho druhého jsem to zkusil už v té třetí rovince. Tam mě ještě odrazil, ale pokud jsem věděl, že ho dám ve finiši. Jak vám sedí arena Birmingham? Tady je super dráha, akorát chce blbý, že tady nemají asi úplně teplo, nejsme na to zvyklí a ta hala celkově není vytopená a je tam docela chladno. Jaká bude vaše příprava na semifinále a s čím do něj půjdete? Teď se určitě vyklušu, pak se nechám trošku promačkat od maséra a pak budu odpočívat a počkám na to, v kterém pobížím semifinále, nějakého mi somřeje jako dráhu a určitě bych to chtěl lépe rozběhnout jak dneska, jak ten rozběh. Děkuju moc a hodně štěstí. Děkuju.